týden, jmenuji se Tomáš Doležel a pracuji jako praktický lékař pro dospělé. Provozuji dvě ordinace, z toho jednu v obci Dimokury, kde jsem od roku 1991, a druhou v Nymburce, kde jsem asi 10 let, z toho 5 let na poliklinice na sídlišti. Celkově pracuji na okrese Nymburk od roku 1983. Smlouvu mám se všemi zdravotními pojišťovnami, takže se u nás může kdokoliv zaregistrovat. Průběžně absolvuji postgraduální kurzy a školení, takže mi byl udělen diplom celoživotního vzdělávání České lékařské komory. Získal jsem také akreditaci Ministerstva zdravotnictví v oboru praktického lékařství pro dospělé, takže mohu v oboru dále vzdělávat lékaře před atestací ze všeobecného lékařství. Snažím se, aby naše ordinace odpovídala požadavku moderní doby a tomu odpovídá její vybavení. Veškerá dokumentace je vedena na počítačích, což urychluje naše práci. Do počítače nám také přichází výsledky z laboratoře, takže je máme k dispozici ještě ten týden. Provozuji také internetové stránky a stránky na Facebooku. Přes stránky je možné se k nám i předběžně zaregistrovat nebo konzultovat některé problémy. Snažíme se dodržovat objednací systém, takže akutní pacienty většinou ošetříme na začátku ordinační doby. Potom máme vyhrazenou dobu pro pozvané pacienty. Ti se mohou objednat jednak telefonicky, e-mailem nebo přes internet přímo do objednacího kalendáře, kde si vyberou z volných termínů. Mojí snahou je, aby se většina problémů mojich pacientů vyřešila přímo v ordinaci a nemuseli tak absolvovat kolečko po různých dalších pracovištích. Ukázkou je i běžné předoperační vyšetření. Někde to znamená zajít nejprve k praktikovi, ty napíše žádanku do laboratoře, na EKG, kam se pak objednáte, dojdete, po několika dnech se vrátíte k praktikovi pro výsledky z laboratoře a s výsledkem EKG jste vyšetření a je sepsána zpráva. U nás se předem objednáte, v určený den ráno přijdete, je proveden odběr krve, vyšetření, natočeno EKG. Vzhledem k tomu, že jsem přes internet propojen s laboratoří, výsledky mám k dispozici již odpoledne. Pacient si pak druhý den může přijít přímo pro zprávu i pro výsledky, nebo v nutných případech mu mohu toto poslat zabezpečeným e-mailem. Řadu vyšetření provádíme ze vzorku krve přímo v ordinaci. Jednak pochopitelně hladinu krevního cukru, což je již dnes běžné ve všech ordinacích. Toto vyšetření provádíme u preventivních prohlídek a pochopitelně u diabetiků. Máme nasmluvanou péči o nekomplikované diabetiky, to znamená u těch, kteří jsou léčení dietou nebo pouze léky. Pacienti na inzulinu musí zatím stále docházet na diabetologii. Obě ordinace jsou proto vybaveny přístroji na měření takzvaného glikovaného hemoglobinu, čili dlouhodobého cukru. Odběr se provádí z prstů, kdy stačí kapka krve a výsledek máme již do 4 minut. Toto vyšetření podstatně zkvalitňuje péči o diabetiky, protože ukazuje průměrnou hladinu krevního cukru během 3 měsíců. Je známé, že když pacienti jdou na kontrolu diabetologa, drží několik dní předem dietu, jedí citrony a po kontrole si jdou posedět do cukrárny, kde si dají několik dortů. Toto vyšetření takové švindlování odhalí. Dále provádíme vyšetření CRP, takzvaného zánětlivého faktoru, kdy vyšetřením zjišťujeme, zda v těle probíhá nějaký zánět a je třeba nasadit antibiotika nebo zda se léčba obejde bez nich. Dalším přístrojem je přístroj na měření INR, tedy zjednodušeně na měření ředění krve při používání warfarinu. Pacient tak nemusí dojíždět do nemocnice, kde mu ráno nabrali krev a druhý den musel jít znovu pro výsledek nebo si o něj alespoň zavolat. Zde máme výsledek do 5 minut a z ordinace odchází pacient s nastaveným dávkováním warfarinu. Nově mám nasmluváno s pojišťovnami vyšetření ASO, které ukáže, zda pacient neonemocněl streptokokovou infekcí. Ordinace jsou vybaveny počítačovým EKG, které natáčíme v rámci preventivních prohlídek, u předoperačních vyšetření, u pacientů dispenzarizovaných pro hypertenzi nebo cukrovku a pochopitelně
při srdečních potížích pacientů. Aplikujeme též infuzní terapii, provádíme léčebné opichy. Dále máme k dispozici vyšetření takzvaným tlakovým holterem, což je ambulantní monitorování krevního tlaku. Zapůjčíme vám domů krabičku, která bude několikrát denně měřit váš tlak a počítačovým programem pak záznam vyhodnotíme. Je to daleko přínosnější než jednorázové změření tlaku. Lze pak odlišit pacienty s takzvaným syndromem bílého pláště, kteří mají vysoký tlak jen v ordinaci a doma je tlak normální. Zjistí se i, zda tlak stoupá v nočních hodinách, kdy je to nebezpečné a léčbu lze pak podle toho upravit. Je to další z metod, za kterými dříve museli pacienti dojíždět do odborníků, dlouho předem se na ně objednávat a teď vám ho uděláme přímo v ordinaci. Dále využíváme řadu rehabilitačních metod, například aplikaci magnetoterapie a ultrazvuku. Několik let už používáme takzvanou rázovou vlnu, především k léčbě ostruhy patní kosti nebo tenisového lokte. K léčbě pohybového aparátu provádíme léčbu takzvaným nízkofrekvenčním ultrazvukem, který máme k dispozici asi 4 roky. Nejnověji jsem pořídil do ordinace takzvaný vysokovýkonný laser s výkonem až 20 000 mW. Pro srovnání starší lasery měly výkon třeba 200 mW, což je asi 100x nižší. Laser má široké spektrum použití, hlavně na pohybový aparát, ale také na hojení kožních problémů, například jizev nebo akné. Výkony prováděné rázovou vlnou, laserem a nízkofrekvenčním ultrazvukem nejsou hrazeny zdravotní pojišťovnou a musí si je uhradit pacient sám. K rozboru moče používáme močové analyzátory, které jsou přesnější než při pouhém vyšetřování moče papírkem. Ordinace je vybavena přístrojem pro měření průchodnosti tepen. Onemocnění periferních tepen zvyšuje riziko srdečního infarktu nebo cévní mozkové příhody. Je to velmi závažný stav, způsobený špatným krevním oběhem. Téměř 60% pacientů s tímto onemocněním má také zúžené tepny na srdci nebo mozku. Jsou-li tepny zúžené, klesá i index ABI. Pacient může být zcela bez příznaků a přesto mít zúžené cévy. Příznaky se pak projeví, až když je pozdě. Studie ukázaly, že pouze 30% lidí s diagnózou neprůchodnosti tepen přežije delší dobu než 15 let. Klasicky se provádí také vyšetření stolice na skryté krvácení ze střev, což přispívá ke včasnému odhalení nádoru střeva. Díky tomu lze takový nádor včas léčit. Toto vyšetření je hrazeno pojišťovnou pacientům od 50 let. Toto vyšetření je velice důležité, protože náš stát je bohužel v počtu nádorů tlustého střeva na prvním místě v Evropě. Od letošního roku jsem zprovoznil takzvaný elektronický recept. Znamená to, že pokud budete potřebovat vystavit recept na nějaký lék a nebudete mít čas přijít do ordinace, mohu vám tento recept poslat například e-mailem, vy si ho vytisknete a zajdete s ním do kterékoliv lékárny a můžete si ho vyzvednout. Odpadne vám tak cesta do ordinace, ani nemusíme posílat recept poštou. Neznamená to pochopitelně, že vás nechceme v ordinaci vidět při kontrole, ale třeba jste zrovna neměli čas a byli byste několik dní bez léku. Jedna z našich sestřiček poskytuje v ordinaci v Nymburce též velice oblíbené masáže. V roce 2015 se naše ordinace umístila na druhém místě v rámci soutěže o nejlepší ordinaci roku. Těšíme se na vás v našich ordinacích, jsme rádi, že díky objednacímu systému se naši pacienti vyhnou nepříjemnému a dlouhému čekání.